my musíme hrát doma, tady se nás musí bát. A ne, my že počkáme, až se co se stane, až se co vyvine, až se začneme bouřit, až začneme předělávat zase sestavu a teprve začneme hrát. A my musíme začít hrát, my musíme tvořit tu hru, my musíme vytvořit ten tlak na toho soupeře, který tady bude, a ne čekat. Keď sa bavíme o tých domácich a vonkajších zápasoch, tešíte sa už na zápasy von, tam to ide Slovanu dosť lepšie? A ja si myslím, že sme třeba UFU postavili na nohy, tá teď vyhrála zase v Medvešťaku, takže to budú nesmierne ťažké zápasy, ale my nebudeme muset vymýšlet, my budeme prostě rozbíjet, tentokrát budeme my a čekat si na chyby a ty breakový hráče máme, takže já věřím, že pokud se zbytečně tím nebudeme zabývat, pokud to hodíme trošku za hlavu, samozřejmě, že ty chyby si zítra vytkneme, ty chyby zase zopakujeme, to naše mění řekneme, ale prostě půjdeme do té série na ten výjezd a uvidíme, co z toho bude. Pri všetké úctě, 1 bod z 12, dá se to nazvat katastrofa? Tak každý to nazve, jak chce, katastrofa. Jako musíme ctít sílu soupeřů, který tady hrají, musíme ctít to, jakým způsobem se prohrálo, že takže katastrofa to bude až na konci sezóny, jestli prostě nesplníme ten svůj to, co jsme si řekli a to, co jsme si přece vzali, to bude katastrofa, ale jako katastrofou nazvat to, že prohrajete nebo že nezískáte z 12 bodů polovinu, jak bychom chtěli, takže to bych jako katastrofou nenazval.